Ty? Papriku. Ne. Takže kluci netrénovali a věříte jim? Jistě. Super. Tak v hospodě trénuji. Jo, prej trénuji v hospodě, ale chtěl bych to slyšet o těch faninek. Jo, trénuji v hospodě. Výborně. A kolik to zvládnou, kluci? Hodně, hodně. A pijou většinou pivo, nebo takový to tvrdší? Michají to, to je výborná kombinace. Takže určitě jim budeme přát štěstí. A jaký typuješ čas? Tak minuta až dvě. Minuta až dvě, vidím, že faninky věří. Takže retardní na startu.